Na základě memoranda o vzájemné podpoře a spolupráci mezi Poslaneckou sněmovnou parlamentu České republiky a Akademií věd České republiky byl uspořádán seminář na téma genetické modifikace v biomedicíně a zemědělství. Genetické modifikace mají pro lidstvo obrovský potenciál, zároveň o nich koluje značné množství dohadů a polopravd. Proto jsou setkání vědců s poslanci a těmi, kteří zákony vytváří, oboustranně přínosná, protože mnohdy konzervativní zákony a na ně navazující směrnice využití těchto metod často komplikují. Pomocí modifikace genomu by bylo například možné pěstovat rostliny s novými vlastnostmi nebo dát novou naději těžce nemocným. To jsou si vědci vědomi a přicházejí s novými možnostmi jejich využití. Podle profesora Jaroslava Doležela, koordinátora výzkumného programu Potraviny pro budoucnost strategie AV21, který akci odborně zaštítil, je nesmírně důležité o metodách genového inženýrství racionálně a věcně diskutovat.